Dobrý den, dnes vám představím tři editory videa. Prvním z nich je editor videa, který je součástí Windows 10. Lze v něm složit obrázky a jednoduše z nich vytvořit animaci, ale spousta věcí v tomto editoru nejde. Nejde klíčovat, nejde vkládat několik videostop pod sebe, stejně tak nelze vkládat více audiostop. Editor otevřete, dáte nový projekt, pojmenujete ho, přidáte soubory, to můžou být fotky nebo videa, do knihovny projektů. Označíte si fotky, nejlépe když děláte animaci, tak dáte všechny, to znamená CTRL A, přetáhnete fotky na časovou osu, všechny najednou, a všem najednou změníte dobu trvání. Pokud chcete, aby váš projekt měl 12 snímků za sekundu, dáte tam 0,08. Můžete přidat hudbu, a to buď přímo z knihovny, anebo jakoukoliv ze svého počítače. A můžete přidat i titulky a také různé efekty. Nakonec dáte dokončit video, čímž ho vyexportujete. A pokud tímto způsobem skládáte fotky do animace, tak z nich vlastně vytvoříte video, kvalitu vyberte HD 1920 na 1080 pixelů a vyexportuje se vám soubor MP4. Další program je OpenShot Video, můžete si ho stáhnout zdarma, instalační soubor má asi 133 MB. Líbí se mi na něm, že je přehledný, má pěknou jednoduchou grafiku, okna lze přizpůsobit a lze v něm klíčovat. Lze v něm vkládat více audio nebo video stop pod sebe. Špatně se v něm hromadně upravuje délka obrázku nebo Doba trvání obrázků třeba pro animaci. Když se vám to podaří, tak potom se zase špatně prodlužuje třeba délka jednotlivých snímků, protože ty další se potom neposunují. Když si program otevřete, objeví se tři základní okna: soubory, náhled a časová osa. Okně soubory se vám zobrazují všechny soubory, které budete potom vkládat na časovou osu. Jsou to videa, obrázky, audia a jsou to také titulky. Titulky si vytvoříte zvlášť. V horní liště dáte titulek a vytvoříte si titulek. Ten potom umístíte ze souboru na časovou osu. Upravíte si jeho délku nebo další parametry a to v menu vlastnosti. Všechny soubory si vkládáte na časovou osu buď tažením a nebo klávesovou zkratkou Ctrl 2 TV. Pokud chcete vložit více fotek a vytvořit z nich animaci, označíte fotky, můžete pomocí kontrolu a pak dáte vložit na časovou osu, Ctrl TV, aby měly všechny fotky stejný krátký čas, tak jak potřebujeme při animaci, to znamená 0,08 sekundy, musíte nejdřív upravit přednastavení a to přednastavení najdete v předvolbách. Potom se všechny fotky automaticky vkládají v této délce, ale pokud chcete některou delší, tak upravíte zase tažení myši na časové ose, a nebo v menu vlastnosti. Jak v OpenShot Video klíčovat? Otevřeme si obrázek na klíčovacím pozadí nebo nějaké video, které jsme natočili na klíčovacím pozadí. Nejčastěji jsou tato pozadí modrá nebo zelená, ale vyklíčovat můžeme jakoukoliv barvu. Potom si toto video nebo tento obrázek přetáhneme na časovou osu, pak jdeme na záložku efekty požadovaný efekt, to znamená klíčování, přetáhneme na tento obrázek nebo na toto video, které chceme vyklíčovat. Potom pravým tlačítkem myši klikneme na takové C v zeleném rámečku a otevřeme tím vlastnosti efektu. Potom jdeme na klíčovací barvu, kterou buď zadáme v paletě nebo Jí dáme přímo zvolit barvu obrazovky a klikneme na náhled videa na tu barvu na to místo, které chceme vyklíčovat. Jinak, pokud chcete obyčejně oříznout video, tak to uděláte tažení myši, nebo pokud chcete nějaké video rozdělit, tak ho rozdělíte nůžkami anebo kliknete pravým tlačítkem myši na kurzor a dáte rozdělit v místě toho kurzoru. Nakonec dáme celý projekt vyexportovat a to tak, že klikneme na soubor, export projektu, vybereme nastavení nebo vybereme velikost HD 1920 na 1080 pixelů a 25 snímků za sekundu. A cíl CPU. Vyexportuje se nám video ve formátu MP4. Dalším programem je Shotcut. Také si ho můžete stáhnout zdarma. Instalační soubor má asi 80 MB. Co se mi na něm líbí, je zase to, že se tam dá vkládat více stop, audio nebo video. Dá se tam jednoduše klíčovat. Docela mě překvapil rychlý export, umí také hromadné vkládání obrázku, kterým je dán stejný čas, to znamená třeba těch 0,08 sekundy. Co se mi na něm nelíbí, je taková nehezká grafika a složitější tvorba titulku. Začneme tak, že si dáme nový projekt, musíte ho nějak nazvat a dáme obrazový režim HD 1920 na 1080 pixelů a 25 snímků za sekundu. Obrázky či videa načtete do projektu přes ikonku otevřít soubor a ve vlastnostech potom upravíte třeba dobu trvání těch jednotlivých obrázků. Aby se z obrázku dalo udělat video, musíte nastavit jako výchozí, právě v těch vlastnostech, v délku 0,08 sekundy. Obrázky nebo videa nebo další soubory se na časovou osu dostanou přes náhledové okno, ze kterého přetáhnete tyto soubory na časovou osu. Zde můžete zase přidávat libovolné množství video nebo audio stop. Jak se v tomto programu klíčuje? Přidáte zase nějaký ten soubor, který máte natočený na klíčovacím pozadí nebo nějaký obrázek, který má klíčovací barvu. Vložíte ho na časovou osu a potom dáte filtry. Zde vyberete barevné zakrývání a lepší je to barevné zakrývání pokročilé. A potom kliknete zase přímo na místo, které chcete vyklíčovat. Vlastnosti toho klíčování si můžete ještě docela pečlivě pravit. Jak vytvořit titulky? Nejdříve si kliknete nahoru na ikonu Otevřít jiné, vyberete barvu pozadí. Pokud chcete titulek na průhledném pozadí, zvolíte transparent a přidáte toto barevné pozadí nebo transparentní na časovou osu. Potom jdete na efekty a zvolíte efekt text a napíšete text, upravíte jeho pohyb nebo nějakou animaci. Zvolíte si font a jeho velikost. Je tam i další nastavení. V tomto programu také můžete obyčejně stříhat, ale pozor, symbol nůžek není na stříhání, ale je to vyjmout. Ikona na střih vypadá jako rozdělený obdelníček, anebo zase dáte rozdělit v místě přehrávání. No a nakonec musíte video vyexportovat, takže dáte soubor, vyvést obrazový záznam, Zase zvolíte tam přednastavení, ideální je to, které je tam pro YouTube. No a vyexportuje se vám soubor MP4. Ještě existuje jeden šikovný editor videa, který je zadarmo, jmenuje se DaVinci Resolve. Je trošku složitější, takže si ho představíme v dalším výukovém videu. Pro dnešek je to vše, já vám děkuji za pozornost a těším se na příště.